Oi, lidi, dneska tady bude Adopt Me a já vám chci ukázat moje pety a vidět. No a jak vidíte, tak prostě ještě nemám na další bajíčko, mám jenom 293, protože jsem všechno skoro utratila jenom za takový byteček. Byl to docela dražší, no. Já vám tady chci ukázat moje pety a těším se na to, protože já jsem ještě nikdy takhle nenatáčela. Natáčela jsem jenom asi short, A bylo to jenom s hudbou. Možná nějaký videa byly se mnou, že jo? Ale prostě dneska je pro ukazování petů. Takže jako první tady mám takhle, jmenuje se to Albino Bat a dala jsem jméno Billy. No. Jako další tady mám dinosaura, to je nějaký dinosaurus. Prostě dino. No. Jako další tady máme hydru. Takhle hydru tady máme. Někdy určitě uděláme video, že třeba tradování s lidmi, třeba tradovat pety, a takže tak. Další tady máme Ladybug, tý jsem dala jméno Lucky, nevím proč. A ta je Right. To je moje jediný Right. No, to je moje jediný Right. Potom Pine Martin Paisel. Která je pretín, že už. Basil byla dřív můj nejoblíbenější pet. Teďka už není, teďka mám, že jo, toho bet a Dina. Jako další tady máme Juniora, takhle Blueberry, Red Pandu, dřív můj nejoblíbenější pet a vysněný pet. Pak jsem ho nějak získala zdarma od lidí a jsem za to mega ráda. Pak tady máme Shiba Inu, kterou jsem vytradovala za B. B byl můj oblíbený pet, ale já jsem si tak hrozně přála prostě Shiba Inu, že jsem prostě to tradila. No, tak se Shiba Inu. No. Pak tady mám Beaver Brownie, což je Bobr. Jako je docela roztomilej, no. Jako jo, je rozkošnej. Potom tady máme Huskyho, tomu jsem dala jméno Lupík, nevím proč. To ale hezký, ne? Je rozkošnej. Pak mi nějaký člověk dal free. Takhle lunárního tygra, kterýmu jsem dala jméno nevím proč, ale je to hezký, ne? Pak tady mám dalšího mýho nejoblíbenějšího peta, lišku Roll. Tak je rozkošná, je limitovaná, tak je vlastně, jo, okej, to je něco hezký. No a jako teďka běží jedna, že jo, to řeknu na konci. Potom tady mám takovouhle kočičku, že jo, a já jí mám ještě třikrát, já jí mám čtyřikrát vlastně, takže já si dělám, prostě si chci udělat neon, protože že jo, už mám čtyři a musím si všechny ještě udělat full ground. Potom tady mám pejska, no, který mi dala jedna holka a mám prostě ještě psa. A jako poslední tu mám starter egg. No, starter egg. Mám asi 18 petů. No, je to pravda, mám jich 18, tak jo. Teďka dám si ho samozřejmě pět. Takže toto video je u konce, koukejte na můj kanál, dejte like, jestli se vám video líbilo a zdarec!